Ono mi jest pozad. Ty vaš ženo. Schovala, to neplatí. To neplatí. Janečka, ale pomaly. Janečko! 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 Tak starší čeho? No. Ježiši, ale šáško. Rychle, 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 uteč, čertí, uteč. Ty mě pomáhu, ženuško. Tak jedna ty zadní nohy a jedna hlavu, ne? Nejku ke mně. Přišel skovat, tady má domeček, to je skovaný, to platí. A oplatky se nepečou. A oplatky se nepečou. Šeri, no ty taky. Co ty tady? Jsi se nepečou. Žanetko, klid. To se za kyřa dostala pusy, kterou. Ale to je jako kudlanka nábožná. Ježiš to. Ježiš. Ty jsi dneska nakoupal. Salom. My mu vyprášíme kožíšek tady za tím. Pomalu, Čenku. Ježiš už ho zase balkuje. Přemety, ale. Stačí už na něj neštěky. Lianko, ne, Lio! Lili!